50 pozorem pravá 2 utáhne na 4 skočí. 50 brzdy kloužou, pravá 5 pozorem delší neřeš na konci. 120, pravá 2 přes horizont. Barumček Rally Zlín je v cíli. Bojovalo se až do posledních okamžiků a nastupní vítězů trojitá česká radost. Martine, cíl Barumky vidět v očích velká úleva, ale i asi štěstí. Jaká byla z tvýho pohledu Barumka? Z mýho pohledu Barumka. Poslední Barumka, respektive posledních 7 Barum Rally je pro mě velice těžký, protože dnes je to přesně 7 let, co mi zemřela máma, takže já se jí budu snažit plaketu, kterou doufám dostanem, věnovat. Já si myslím, že máma by byla určitě ráda, když by viděla, co se ti povedlo. A zhodnoť ten závod z tvého pohledu, nebylo to vůbec jednoduchý, bylo to trošku jako na houpačce. Bylo to jak na houpačce, bylo důležité zachovat si chladnou hlavu, protože bylo vidět, že i velcí páni umí udělat chyby a docela fatální a šíhalo tam těch možností na nás strašně moc. Takže jsme od samého začátku jeli hlavou, přemýšlel jsem do poslední zatáčky, katovat, nekatovat, kde co prodat, jak ošetřit pneumatiky, auto, techniku, protože šlo jet daleko agresivněji, možná bychom měli i lepší časy. Na druhou stranu by to nemusela vydržet technika. Vojto, Barumka, 8. místo, spokojenost? Tak určitě, jak říkají fotbalisti, spokojenost je velká. Řekl bych, že je to další dojetej závod. V našem novém týmu, kromě Šumavy, jsme dojeli zatím všechno, bodujeme pravidelně. Byl to závod velmi obtížný, tak jako asi každoročně Barumka je. Bylo velký horko, jelo se docela rychle. Takže my jsme opravdu se, jak jsme si stanovili tu strategii, tak jsme ji víceméně dodrželi. To znamená, po včerejšku, kdy jsme startovali víc zádu, tak si se podívat, jaký máme soupeře a pak jako eventuálně s nima závodit. Dneska jsme měli ráno nějaký drobný technický problém, který nás málem jako stál vůbec ten výsledek, protože mě úplně nefungovaly brzdy a respektive auto se prostě na ty brzdy jako stavilo bokem a trefili jsme dva balíky slámy, které tam zaplatila, může tam teda jako byly, poněvadž kdyby tam nebyly, tak jsme se tam zřítili někam dolů a místo toho jsme tam poslali ty balíky. Takže doufám, že mi to pořadatel nedá vytažení balíků jako k úřadě, nicméně já jsem spokojený. Toho Čerajna jsme samozřejmě na tom majáku chtěli zkusit se udržet před ním, ale neboduje do českého mistrovství, takže by to byla hloupost na té poslední vložce něco vyvést. Další soutěž bude Příbram? Určitě bude Příbram. Kromě Příbramy pojedeme ještě potom pražský rally sprint. Myslím si, že tím, že jsme na Šumavě vlastně nepřipsali žádný body, tak zase jako úkolem je dojet, ale myslím, že jsme teďka, že ten český mistrák máme docela dobře rozjetý na to, že to je první sezóna, moje učební s tímhletím vozem, takže Příbram si chceme užít a chcem zajet nějaký dobrý výsledek a konečně porazit Vlčáka. No. Pavle, máte za sebou hodně těžký závod, myslím si, že dost rozhodovaly defekty. Kolik jste jich měli za celou soutěž? Tak v našem případě rozhodli vlastně ovšem. Měli jsme dva, jeden ten, kde jsme nabrali tu největší ztrátu, nebyl ani způsobený naší chybou, protože jsme trefili kámen, který byl svým způsobem na cestě, ve stopě, nešlo mu vyhnout, byl za zatáčkou, prostě uviděl jsem ho na poslední chvíli a trefil jsem ho, takže
tady to rozhodlo, samozřejmě už poklesla motivace a člověk už se taky jinak soustředí na to, když tu motivaci jakože nemá, ale musím říct, že kluci všichni jeli špičkově. Čtvrté místo na Barumce, ale určitě není špatné. Vás navíc příští týden čeká dost náročný závod na Slovensku. Auto je v celku, asi to je všechno tak, aby to mělo být. Ano, je to tak. Pro nás bylo důležité neudělat si problém před Košicema, to byla absolutní priorita, což se stalo. Najeli jsme tu špičkové kilometry, které se nám v Košicích budou určitě hodit pro ten boj o slovenský titul. Honzo, co říct ke třetímu místu na Barumce? To je prostě asi dobrý, že jo? Úžasný víkend. Já bych především chtěl všem, kteří mi pomohli, moc poděkovat týmu Petrovi, tátovi a samozřejmě našim partnerům, hlavně Mogulu, za úžasný víkend, úžasnou podporu. Chvíli to vypadalo, že to nevyjde. Na nějaké věci jsme prostě si mohli sami, ráno jsem zaspal, včera jsem zničil brzdy. A hlavně dneska jsme dojeli Krejma, tak jeli jsme za ním asi 8 kilometrů. Tak jsem říkal, je to prostě, přišli jsme v obednu, kterou jsem si tak strašně přál a naštěstí, nebo na neštěstí pro Lukianíka, který jel neskutečně v klobouk dolů, jak jel, ale pro nás to vyšlo, máme pódium, což je neskutečný, na premiéru, na ostrou premiéru s tímhle autem, třetí na takovém závodě, jako je Barumka, co víc si přát. Kdy jste se to dozvěděli, že jste třetí? Nebylo to v cíli poslední vložky? Ne, tam jsem si furt myslel, že jsem čtvrtý a tam jsem si furt myslel, že jsem čtvrtý, na zdraví. A pak mi volal táta, že Lukáňuk nepřijel, tak říkám, tak možná je nějaký defekt nebo něco a pak jsem vypadl do výsledku a jsme třetí, takže je to dobrý. Je to dobrý, gratuluju. Já děkuju. Dá se říct, že v to druhé místo už jste asi ani nedoufali. Ty problémy, které dneska byly, tak to vám nedávalo moc šancí. No vůbec, já jsem chtěl se vrátit nějak zpátky aspoň do toho pětky potom a potom se to nějak začalo dramatizovat, vyvíjet, ale samozřejmě no, moc smůly měli ostatní a my jsme měli předtím zase s diferenciálem. Je to rally, prostě Barumka je těžká na poslední RZ a opravdu ještě teď tomu nevěřím. Při jednom rozhovoru jsme si povídali, že chcete spíš aktivity v rally utlumit. Není to teďka ten moment, kdy si říct ne, pojedu dál? Ne, tak spíš mě napadá, jestli v nejlepším nepřestat, ale ne, uvidím, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě nějaké menší rally nebo akce asi pojedu, ale jinak zatím nějak neuvažuju, že bych jezdil rally. Honzo, gratuluju k prvnímu místu. Tvůj souboj s Lukáňukem byl ozdobou tady té soutěže, samozřejmě. Kdy jsi naposledy musel takhle o vítězství na Barumce bojovat? V roce 2011, když tady byl Freddy Loix, ale teďka se upovážím říct, že tenkrát tady Mikeš ještě potom jezdil rychlejší časy než my a věřím, že letos by nejezdil. Mikeš je ve světě, ty ne, chystáš se tam? to je, nevím, co na to odpovědět, prostě ty mladí kluci mají výhodu v tom, že kolik jim je. Asi už jsem starší, takže nevím, jako samozřejmě by mě to hrozně lákalo, ale než mít nějaký projekt, který by za to nestál, tak budu ve Škodovce, prostě, protože za první tu značku mám rád a díky Škodovce jsme vlastně tady vyhráli ten nádherný pohár, takže je to tým plný profíků a dělají skvělý auta, spolehlivý auta. Ty auta vyhrávají všude, takže jsem rád, že jsem prostě tady součástí tady toho týmu.